Nicméně pak jsem tady ještě si další příhodu, když už se můžeme zastavit i. Že... Povídej! Kámo, ty si mě... Já bych ho uklidnil už, ne? Normálně ty jsi mě nenormálně, vole, kámo, praštil! Ty jsi mě praštil, kámo! Dobře mu tak, jo. Chuje se, slušně, ty močko! Ty láti ženy! Teď to nešmakovalo, víš, od chlapa, vole. Tak, trošku se sklidníme. Tak počkej. Sedni si, kamaráde. Co jako? Kámo, sedni si, ti říkám. Podobně ti to říkám. Bej tebou, tak si sednu vencíčko, nebo ty tamhle poletíš. Sedni si. Kurva, ty jsi, vole, močka, která mlátí ženy, vole. A ještě si bude dovolit za chlapa. Já jsem na tebe zvědavej, vole, co předvedeš v ringu, kámo. Já jsem na tebe zvědavej. Takhle. Jeho zmrskám na prvním kole. A co chceš po mně ty? No, na prvním kole. Sedni se, chodí se taky slušně, kámo. Jo? Začínám trošku mít zleníka nervy. To je s tím dobrýho, kámo. Jo? Věř tomu, vole, že to nedopadne tady dobře. Jak jsi mlátil ženu? Boxoval jsi s ní? Fackama? Jenom fackama. Ženo? Takhle já jsem do ní kopal. Kopal do ní? Ne. Nekopal? Ne. Já mám taky, víš, ženu, vole, a mám dceru, víš? A píču. Cože? Co? No. Ještě mi to jednou řekni. Jeď. Budu to vrát, že jsem tě neslyšel, vole, jo? Promiň. Kámo, teď si vím, že moji dceru, která vyroste, by takováhle močka pochcaná, vole, třeba fackovala. Jako mě, jo? Ne, moji dceru, kdybys mi fackoval. A zase MMA? Co tak MMA, by mě nefackovala, ne? Ty máš, vole, v palici na sránu, kámo. Ten tam má úplně vydlabáno. Nerozumíš otázce? Co chceš po mně teda? Nerozumíš otázce, vole. Co chceš po mně, kundo? Kundo, vole. Co chceš po mně? Dobrý. Jedeme dál. Jeď, kundo. Kdo teda je kunda? On? Je kunda. No sama. Říkali jsme teda, že ty nechceš MMA. Tak, dej mu, nezobej, ať mu dá. Dej mu ty močce, v klidu. To není žena, viď? To není žena, vole. To není žena. Jo. Jak nemůžeš, ty vole? Dobrý, jsem za něj, to je močka. To není žena, viď? Ať má co zulí. Běž si tam sednout, vole. Nemá vůbec sílu, to není žena, viď? Kámo. Ty vole. No to jsem na tebe zvědavej. Ty na to budeš vyšit zařízení. Ne, počkej. Tak teď počkej, pojď. No, tak co teď počkej? Pojď. Nech si to, vole, doháli 6.4. Ne, ale pojď teď! 6.4. Ne, pojď teď! Tady se ještě ublížíme a nebude zápas. Zastrčíš, vole, strčíš ty močko, vole. Ještě na mě jednou strčíš ty močko. Chápeš to, ty močko, vole? Do mě strkat nebudeš, vole. Já tě mrdám, vole. Mrdám vás tady, vole, ty močko, vole. Seru na to. Kurva, vole, já to seru. Tady, kurva, nebudu takovou močkou, vole, já to seru. Zasranec, vole. Ty máte ženský. Zasran. Tak já vás tady všechny vítám. Aleš nás musel opustit, protože už to psychicky nevydržel. Tady Vencíček se nám trošku rozjel, takže prostě Alešovi nervy už bouchly. A co jako? Ty už se zpamatuj, ti říkám. A co jako? Jak co jako? Já ti říkám, že chodím moc často na ty tréninky, do toho spěj do gymu a taky by si mohl dopadnout moc špatně. A co jako? Jak co jako? Uklidni se, varuju tě, Venco. Dobře. Já tě vzpamatuju. Dobrý. No, teď se vrátíme k tobě. Všimla jsem si, že máš vytetovanou slzu na obličeji. Má to nějaký příběh? Nemá to cenu už okecávat, stejně jak to všichni píšou pod ty příspěvky na Instagramu a tak. Seděl jsem 3 roky v Bangkoku. Feťák, no. Tebe to nemusí zajímat vůbec, za co jsem seděl, ty vole. Drž hubu. A ty alkohol. Dost, co děláte? Jsi skurvenej feťák. A co seš ty, když ty jsi přijel rovnou z hospody sem? Když jsi přijel rovnou z hospody, podívej se na sebe. No chce tě zbít. No, já tě jenom prostě, vole, v kleci chytnu. A počkej, tady jsme se ještě nedomluvili. Počkej. Chceš ten box? Jaký box? Chceš box, nebo co? Půjdeme MMA, vole, jestli seš močka. Ne, počkej. Moment. Počkej, moment. Ale Zinčo, sejte si! Ne. Cirkusáku potej od křesla, vole. Moment. Sejte si! Ne, počkej. Pojď si mít teďka. Bojíš se, že jo, MMA? Bojíš se, že jo? Ne. Ode mě, ty mrtko jedno. Neslyšel jsi? Sedni si. Tak vidíš to, bojíš se, víš, ty skurven. No počkej, to uvidíme v ringu. Ano, takhle. Co je na tom lepší, když si dám víno a ty si dáš šáru? Alkohol je nejhorší droga na světě, přečti si to třeba na internetu. Jo. Ty blázni jeden. A co je... Zase, co...
sedni si. Poslouchej. Ty neobývej tu palmu tady, ty vole, to je cirkus. Už se na něj těším. Poslouchej. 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 Už se na tebe těším. Já na tebe, ty kundo. Já na tebe, ty kundo. Venco, už si pamatuj! Ty skurva, ty bastarde, ty skurvisine, ty kundo jedna skurva. Já ty zmrda, ty zmrda, já ti... Ale teď vážně. Ty skurvená bastarde. A sem. Čekaj, já si beju zmrda, ty vole. Sedni si, víš, a už klid, kurva. No, počkej, já si tě vychutnám, ty. Ne, já tebe. Se na to těším. Až si tě vychutnám. Já tebe. Hele, nemachej na to do piče, ti zlomím ty nohy. Já tebe. Ať ti neoba. Já tebe. No, to jsem zvědavej. Jdeš teda MMA? Ne. Už to potvrdil, normální jo? box. Takhle, pojď. Hele, pojď, takhle, pojď. Nejdu. Páku. Pojď páku, ty kundo. Tak pojď. Pojď kundo pátku, Jak máš tu pěst, ty víš, co se dává? Tak těžko, dej mi ruku, ty mentál. No, ty jsi mentál, Tak ty. počkejte, 3, 2, Venco, povol. Připravte se, 3, Venco, netlač ještě. Nedělá. Ne? No, ne, Tak netlač, jo, nebudu. tak můžeš dát ruku. 3, 2, 1. Zaber, ty kundo. Zaber. Už jsi prohrál, vole, kolikrát myslíš, že tady s tebou budu hrát? To všichni píšou. Prohrál, prosím tě, dobrý. Ale v ringu by si Mám větší prohrál. sílu než ty. V ringu by si prohrál. Teda do toho, do alkoholiku. Pojď ještě jednou. Tak ještě jednou. Pojď ještě jednou, ty zmrde. Co, jako, že jsem tě porazil, tak chci Ne. ještě vyhrát. Tak dělej, pojď. Tak. Daj. Tak A tady. teď zaber. A vidíš, už nemáš šanci. No. Tak co? Takhle bych ti dal jenom do čela, vole, odlít bys. Co, nemáš vůbec sílu, ty vole? To jsem čekal, že budeš mít aspoň trochu sílu. To jsem dodával, tak na čtvrt jsem dával. Jde do píči, ty Sílu. feťáku. Takhle, že biju ženský? No biješ nebo nebiješ? Ježiš, dal jsem facku ženský. A proč? Protože si to zasloužila. Třeba ty. Jako třeba já. Jo, no. Tak jedeme dál. Co jsi říkal? Ještě zopakuj to ještě jednou. A co jsi chtěl říct? Co jsi říkal na Kristýnu tady? Takhle, co jsi chtěl Co říct? jsi říkal na Kristýnu tady, že bys to... No, na tu Kristýnu trošku si zaslouží. Dej mu! Dost! Ty zmrdě! Ninjo, ty ty kundo! své- Ty skurvená pizdo! Dobrý, já jdu. Ty tady seď, vole! Tam sedni, Ninjo. Takhle, už mi zase, už začínáš mistra. Takhle, začínáš mistra. Ale nemachej na ten stůl do piči. A já bych si udělala stare down. Budeš v klidu, jo? Seďte ještě, sedni si. Tak, teď se můžete postavit. Já vás prosím, ať je to v klidu. Uvidíš, zkus na mě šáhnout. Takhle, ty na mě. Dělej, pojď. Ty na mě. Ty na mě, takhle. Ty na mě. Dělej. Počkej, co děláš? Nic, V klidu jsme řekli, ne? Teď jsme v klidu, ne, kundo. Já jsem tě jenom trošku strčil. No, tak nestrkej. Nestrkej. No dobrý. Co děláš? Ty jsi Venco, řekli jsme v klidu. Seš normální, ty kreténe, počkej, až tě vypnu, ty zmrde na zápase. Sedněte si. Seš normální takovouhle facku dává na stardownu, ty vole. Jdeš do píči. Seš asi magor, ne? Tak, Frajere jeden. já bych to tady už ukončila, tohle nemá smysl Ne, s nima. to nemá. Už, Nemá. Už dost. No? 6.4. můžete kupovat lístky na náš gala večer, budeme se na vás těšit a doufám, že si všichni koupíte na tyhle dva blázny. Dostane přes píču.